Pro úspěch na sociálních sítích je nejdůležitější znát ty lidi, kteří sedí na druhé straně monitoru, ty zákazníky. Je důležité, aby firma věděla, co dělá, pro koho to dělá a třeba jakým tónem ty své služby komunikuje a podle toho potom přizpůsobit obsah lidem, kteří ji sledují. Tak je potřeba se držet základních pravidel. Je to aktivita, je to účel a je to srozumitelnost. U té aktivity je potřeba myslet na to, že si musíme vytvořit nějaký publikační plán, kterého se potom budeme držet, aby lidé na těch sociálních sítích našli ten příspěvek pravidelně. Účel, tak u účelu musíme myslet na to, aby jsme si správně zvolili tu sociální síť pro tu svou vlastní komunikaci. Každý příspěvek by vlastně měl sledovat nějaký úkol, který by měl potom plnit a posouvat toho zákazníka o krok dál, ať už na webové stránky nebo k nějaké interakci. Dále je to srozumitelnost. Tam je v podstatě potřeba, aby zákazník na první dobrou za pár sekund ihned pochopil, k čemu ten příspěvek je. Protože sociální sítě jsou poměrně dynamické prostředí a máte jenom pár sekund na to zaujmout. Jakmile vytvoříte nějaký příspěvek na těch sociálních sítích, měli byste se vždycky toho cíle držet a u každého toho příspěvku se sami sebe zeptat, jestli vám ten cíl plní. Především je potřeba komunikovat se zákazníkem, vzít si o něho veškeré podklady, tonalitu, strategii, čeho chce dosáhnout a nějaké jeho cíle, které sleduje sociálními sítěmi. A ty potom se snažím v rámci toho obsahu přenést do těch příspěvků. To znamená, že se snažím pro to jeho dané téma vytvořit vhodné formáty, vhodné příspěvky tak, aby co nejlépe promluvali k té jeho cílové skupině. Firmy si nejvíc škodí tím, že na sociálních sítích nekomunikují a nemají tam aktuální informace. V dnešní době je úplně normální, že člověk nepíše e-mail nebo možná ani nejde na webové stránky, ale jde informace hledat na sociální sítě. Tudíž ve chvíli, kdy tam firma nemá třeba aktuální otvírací dobu nebo zákazníkovi rychle neodpoví na zprávu, tak si tím škodí v rámci toho vztahu. Často se hodně zaobírají svými prvotními nápady, často jsou zaměření na nějaké své prvotní pocity. To znamená, že si často vytvoří nějakou představu o svém ideálním segmentu lidí, ke kterému mají promlouvat, ale často se tento segment, který si myslí, že ten pravý, neslučuje s realitou. Nemají ho podložený nějakou statistikou. To znamená, že se můžou často zaměřovat na segment, který vůbec nefunguje, případně komunikují způsobem, který se k jejich značce nehodí. Nejdřív zvažuju, které vlastně sociální sítě jsou pro klienta relevantní. Tady v tom se vždycky hodí obsahová strategie nebo minimálně nějaký audit, který mi dá trošku insight do toho, kdo ten zákazník vlastně je a kde ty informace hledá. Zaměřuju se hlavně na to, aby příspěvek přišel s nějakou novou informací, aby byl neotřelý, aby si člověk odnesl nějakou novou hodnotu, něco navíc. Podle toho, jak zákazníci na ten obsah reagují. A to si jednoduše určíme, u každého příspěvku má být nějaký cíl. Pokud je cílem návštěvnost a zákazníci skutečně navštěvují webové stránky, vidíme to prokazatelně ve statistikách, tak jsme uspěli. Pokud jsme chtěli vyvolat interakci a zákazníci skutečně komentují, lajkují, tak je to zase v pořádku. Pokud jsme chtěli vyvolat jinou akci, tak sledujeme konverze a pokud se to daří a je to prokazatelné, tak jsme zase uspěli. Problém je, pokud žádný takový úkol nebo cíl nemáme u příspěvku vytyčený, potom je to k ničemu. Docela často slyším názor, že na Facebooku je hrozně jednoduché prodávat, že na firemní stránku dám pár příspěvků a najednou se mi prostě sypou prodeje. Úplně si to nemyslím, myslím, že pro úspěch na sociálních sítích je důležité budovat vztah. Od toho to jsou sociální sítě. Klienti se často zaměřují na takové ty nejtěžší milníky, co je potřeba pokořit v rámci sociálních sítí a zapomínají na úplné základy. Chtějí třeba dosáhnout vyšší aktivity, proto vymýšlejí jeden příspěvek za druhým, nezaměřují se na to sdělení samotné, na ten obsah, jestli komunikují správně. Zároveň zapomínají třeba uvádět základní údaje v profilu. To znamená, že zákazník nemá vůbec možnost se dostat o ten krok dál, kontaktovat toho klienta nebo přejít na jeho webové stránky, případně dohledat jeho další sociální sítě. Klienti zapomínají navádět zákazníky dál z toho příspěvku. To znamená, zákazník se dostane na příspěvek a potom často ani neví, co má dále učinit. Jestli má přejít na webové stránky,
nebo má něco lajkovat, nebo se má k tomu vyjádřit. Pokud tam ten call to action není, tak jednoduše nic neudělá, potom je ten příspěvek k ničemu. Pomáhat tomu zákazníkovi, radit mu nebo mu nabízet třeba nějaký zábavný obsah a až potom se zaměřovat na prodej. A postupně přes tu důvěru a přes tu komunikaci k zákazníkovi se dá dospět i k tomu zisku.